cítím velký závazek vůči tomu týmu, cítím velký závazek vůči veřejnosti připravit ten tým co nejlíp z pozice kapitána na to, aby mohl na tom mistrovství uspět. Florbal je asi celoživotní, řeknu, kamarád, který mě provází vlastně od základní školy až do dnes a ještě předpokládám, že mě nějakou dobu provázet bude. Pracuju ve firmě, která prodává, distribuje jednu z největších značek na evropském trhu. Je to určitě na jednu stranu velká výhoda, že člověk mluví a prodává něco, o čem relativně hodně ví, na druhou stranu si od toho florbalu moc člověk neodpočne. Obecně volného času je minimum, snažím se ho věnovat zejména dětem a rodině. Nehledám žádný jiný zájmy, takže vlastně mi to vyhovuje, když ten čas můžu trávit. A i vím, že ho ten čas doma jako dlužím, takže ho trávím tam, kde ho mám trávit. Florbal řešíme doma hodně, řekla bych, ale pořád já jsem florbalový laik, takže jenom úměrně tomu, kam sahají moje znalosti. A on je velmi pečlivý člověk, perfekcionista a myslím, že tomu týmu to může přinést hodně právě v tomto smyslu, že všechno se snaží opravdu dotáhnout úplně do konce. It's quite tight cooperation with Tom. We are in touch quite much and we are speaking about the things and Tom is speaking with the other captains as well. So in my eyes, the communication and cooperation between captain and head coach is one of the key points in the team, and when it's working really well, then the team is working well and the spirit is great and atmosphere is great, and I think we have managed to find a really good way in the cooperation with Tom. Myslím si, že na posledních přípravných zápasech, ať už v Polsku nebo v Plzni, se ukázalo, že ty lidi nebo ten tým jde správným směrem, ale určitě se během toho turnaje najdou chvíle, kdy je strašně lákavý dávat nejvíc gólů, být nejlepší střelec turnaje a podobné věci, ale to prostě nemůžeme řešit, protože musíme řešit pouze to, aby ten tým mohl uspět. He's thinking really, really much about the different things. He is thinking what's good for the team. And he is this kind of a long perspective person who is really seeing in life's big picture, and that's the reason why Tom is really good person in the captain staff. Já bych chtěl, aby ten tým opravdu neměl jednoho člověka, který bude nadřazený všemu, ale přece jenom řeknu, možná ne jednoho, ale dva, a to jsou naši brankáři. Bylo to tak v Naganu, bylo to tak vždycky v jakýchkoliv kolektivních sportech, míčových sportech, kde se hraje na brány, že brankář byl klíčová postava toho úspěchu toho českého národního týmu. Tom Ondrušek je podle mě pracovitý hráč, který se za poslední léta jak v Chodově, tak v české reprezentaci vypracoval v jednoho z lídrů. S kapitánem určitě hodně spolupracujeme. V posledních měsících máme utvořený tým starších, kteří společně vlastně sedí i s trenérama a řeší určitý jak taktický prvky, tak mezilidský vztahy a považuji to vlastně za jeden z nejdůležitějších prvků. Potřebujete mít v týmu vynikající individuality, top hráče světové úrovně, abyste mohli uspět, ale zároveň tyhle hráči musí v ten daný okamžik udělat maximum pro to, aby uspěl ten tým. Sledujte florbal, sledujte nás na mistrovství světa a my pro úspěch uděláme maximum.